Můžem s ním ještě mluvit? Bejci, chci s vámi mluvit. O čem? Poslouchám, pane. Bejci, to čerpadlo, o kterém jsme mluvili... Ano, pane. Myslím, že je rozbité. Který ventil ovládá hladinu vody? Čerpadlo funguje, pane. Jen jeden z přívodních ventilů se před časem utrhl. Stav vody se stále dá kontrolovat pomocí ostatních ventilů. Jen mi vždy chvíli trvá, než najdu správné nastavení poloh. Jak tedy poznám, že jsem vodu vypustil? Pokud si vzpomínám, druhý sloupec zprava ukazuje úroveň vody v jezírku. Vyzkouším to. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Fajn, takže to máme logickou hádanku. Tady se zadrhnem. Můžeme to zkusit. I když nevím, jestli by nebylo lepší nejdřív mluvit s tím policajtem, ale... No, uvidíme. Když tak nás seřve. Tak, právě jsem přišel na to, že to dělám úplně obráceně, takže... Jdem na to. Nic nevidím, jenom bláto. Kde je ta lesklá věc? To by mě taky zajímalo. Další symbol? Nějaká značka nebo znak? Znak podobný tomu, co byl na zdi věže. Zvláštní. Druhý symbol u druhého těla. Tak zvláštní to není, ale my si to vyfotíme. Vyfotím si to, jako ten první symbol. Ta lesklá věc teda nic, jo? Jo. Tak jdem zpátky. Já jsem ale blbec. Tady jde vidět klíček. Jsme teda zpátky u toho, u té fontány a tady je teda tohle klíček. Tohle musela být ta věc, která se leskla na dně. Super, máme klíč a ten je asi od té krabičky. Ležel na dně fontány, zapadlý v báně. Od té krabičky plechové, ne? Co měl ve skleníku Henry. Tak se tam jdem podívat. Každopádně nechápu, proč by ho bral sebou, no, i když možná, nevím, no. Já bych ten klíč spíš někam schovala, pokud je to fakt tak důležité. Tak. Jo. Ležel na dně fontány. Já vím, ale já ho chci vzít. No. Co pak tam máme? Papíry a pár mincí, směnka tu nikde není. Kam jí mohl dát zaplaceně? Takže nám to k něčemu moc... Aha. Je adresovaný Viktorii. Dobře, máme dopis pro naši babičku. Madam, berte tyhle řádky jako pomoc od neznámého přítele. Jeden z vašich sluhů není tím, za koho se vydává. A určitě vás bude zajímat, že je to bývalý trestanec a zloděj. Několikrát jsem ho viděl, jak se v noci tiše vkradl do sklepení zámku starým zadním vchodem. Nejspíš se ztratilo víc věcí, ale viděl jsem, jak si pokaždé odnáší několik lahví nejlepších ročníků vašeho vína, kterého si tak ceníte. Proto vám taky píšu tenhle dopis, ve snaze zabránit jeho dalším krádežím. Jeho jméno je Morris. Podívejme, tak Henry chtěl Morrise vydírat. Jsem zvědav, co mi na tohle Morris řekne. Tak to jsem... No jako čekala jsem to trošku
Protože ten Morris se mi taky zdál divný, ale... No dobře. Nic nám nepřibylo v druhém šuplíku. Ne. Tak jo. Tak jdem za Viktorií a pak půjdem třeba za Morrisem. Nechám jí teď osamotě. Tak nic. Tak půjdem za Morrisem, no. Zas vevnitř zalezli určitě. Jo, něco tam piluje. Ano, pane. No, můžeme se zeptat na tu stopu. Byl jsem si prohlédnout okolí fontány. Pane, proč si nedáte s tou věcí pokoj a nenecháte to na tom detektivovi? To je moje věc. Nějak se mi to celé prostě nelíbí. Dvě nešťastné náhody za tak krátkou dobu. To jste řekl dobře, pane. Náhody. Henry se prostě zase spil jak cejn a tentokrát měl velkou smůlu. Možná. Přišel jsem ale kvůli něčemu jinému. Našel jsem stopu boty v blátě u okraje fontány. To ale není nic divného, musí tam být spousta stop. Možná ne, ale tahle je čerstvá a mnohem hlubší než ostatní. Ten, kdo ji tam vyšlápl, musel buď nést něco hodně těžkého, nebo silně kulhat. Chcete říct, že je moje? Možná. No a proč by nebyla? Po zahradě chodím pořád a nejspíš je z rána, kdy jsem ho tam našel. Možná. Pane, řekl jsem vám, že jsem byl celý večer doma. No nemám jo, tušení, furt. Co se tam v noci stalo. Jak víte, že to bylo v noci? Když vám na to teď odpovím, nebudeme se už k tomu dál vracet. Mluvte. Slyšel jsem to od doktora Hermana, když se bavil s Collierem. O čem spolu ještě mluvili? Neposlouchal jsem je, jenom jsem to tak zaslechl mezi řečí. Můžu už jít po svém, pane? Jděte. Zeptám se na to doktora sám. Možná ho zbytečně podezírám. No možná, počkej, ale... Ne. Zajdu za doktorem Hermanem a zjistím, co ví o té stopě. To už jo, ale ještě ten dopis. Morrisy, vím, že kradete z našich sklepů víno. Já, pane? Kdo vám tohle řekl? Nikdo. Přečetl jsem si to v dopise, který Henry napsal Viktorii. Co mi na to řeknete teď? No, vzal jsem jenom pár lahví, pane, čestně. Je jich tam tolik, myslel jsem, že to nikdo nepozná. Už se to nestane, slibuju. Dáte mi teď ten dopis, pane? Ne. Dobře, ale dám si na vás pozor, Morris. No tak jo. Tady je. Okej, tak asi s tím nebudem Viktorii dál vytáčet. Půjdu. Dobře, pane. A já bych se teď ráda podívala... Dobrý, můžem. Tady k Hermanovi půjdem domů. K tomu doktorovi, něco tam vyhodil. Já jsem to viděla, viděla jsem tě. Co jsi to tam vyhodil? Pan Gordon. Popřál bych vám hezký den, ale dnes rozhodně není. Čemu vděčím za vaši návštěvu? Včera jste mi řekl, že mám za vámi přijít. Nebudeme se bavit venku na dešti. Pojďte prosím za mnou. Tady to bude lepší. Nevadilo by vám jít se mnou dolů do márnice? Mám dost práce, promluvili bychom si dole. Ne, nevadilo. Klidně pojďme dolů. Jo, jasně, půjdem do márnice. Dávejte pozor na těch schodech, není tu dobře vidět a je tu vlhko. To je takové optimistické místo. Máš to tu pěkně zařízené, chlapče. Tak, co chcete? Chceme stopu. Hermane, chci se vás zeptat na něco, co se může týkat Henryho smrti. Pane Gordone, myslel jsem, že tuto záležitost vyšetřuje detektiv Collier. Je to tak? Tahle záležitost, jak tomu říkáte, se stala na našem pozemku. Mám právo se o ní zajímat. To je pravda. Dobře. Co tedy chcete vědět? Našel jsem otisk boty přímo u okraje jezírka. Byl dost hluboký a zjevně tam nebyl dlouho. Ano, ten otisk nám neušel. Collier si ho zanesl do spisu, nevím, co bych vám mohl víc říct. Nepřišel vám ničím zvláštní? Co máte na mysli? Ten, kdo tu stopu vyšlápl, musel kulhat nebo nést něco dost těžkého. Máte smysl pro detail, Gordone.
Skutečně. Stejně mluvil i Collier. Tedy? Problém je, že stop je v okolí víc a všechny nejspíš patří vašemu podkonímu. Jakže se jmenuje? Morris. Ano. Toho však můžete vyloučit, jestli jste ho považoval za potenciálního vraha. Proč? Řeknu vám proč, než se začnete ptát. Poslouchám. Neměl bych vám to říkat, ale je to svým způsobem i vaše věc, takže... Dělám tuhle práci přes 15 let, ale nikdy jsem nic podobného neviděl. Něco se mi nezdálo hned, když jsme ho vytáhli z těch řas. Jeho kůže byla úplně bílá. Víte, vím, jak vypadá utonulé tělo i po měsíci, ale tohle bylo jiné. Vypadal, jako by snad v sobě neměl ani kapku krve. Možná z té vody. Samá voda, Gordon. Říkal jsem vám, že vím, jak vypadá utonulý člověk. Collierovi jsem se o tom nezmínil. Myslel by si, že jsem se pomátl. Chtěl jsem si všechno nejdřív důkladně prověřit. Co jste tedy zjistil? Přesně, co jsem čekal. Nemá krev? Ani kapka krve. Mm-hmm. Nikde nic. Jakoby ho něco vysálo jako šťavnaté ovoce a slupku pohodilo v té vodě. Nikdy jsem nic podobného neviděl, to vám říkám. Nejsem sice doktor, ale chápu, že je to víc než divné. To není divné, Gordne, to je čistě nemožné. I kdyby ho někdo chtěl úmyslně zbavit krve, vždy bys byla ve vnitřních orgánech a ve smalstvu. Co si o tom myslíte teď? Nevím, co si mám myslet. Nic jsem nezjistil ani po bitvě. Neumím si to zatím vysvětlit, ale zatím nic nenaznačuje násilnou smrt. Díky, že jste mi tohle řekl, Hermane. Poslouchejte, nikdo kromě nás dvou o tom nic neví a chci, aby to tak zůstalo. Pokud budete mluvit s Collierem, nic mu neříkejte. Okay. Řeknu mu to sám, až uznám za vhodné. Rozumím. Tak to je zajímavé. Neřeknu nic, máte moje slovo. Opravdu zvláštní. Víc než zvláštní. Se zeptáme na Henryho. Mluvil jsem s detektivem Collierem o Henryho smrti. Jednou to muselo takhle dopadnout, byl nepoučitelný. Jak to myslíte? Tohle nebylo poprvé, co se mu něco stalo, když se opil do němoty. Vím to moc dobře, vždycky jsem ho potom dával dohromady. Nebývalo to vážné, tentokrát se však přecenil naposledy. Víte, je mi to... trapné, ale Henry měl něco důležitého, co patří mně. Hledal jsem snad všude, kde mi to jen připadalo možné, ale nenašel jsem to. Napadlo mě, že to měl u sebe a možná byste mi to... A co má být to? To? Vlastně jen malý papír, ale je pro mě důležitý. Jinak bych za vámi nepřišel, až sem, to mi věřte. Chcete, abych prohledal jeho osobní věci? Jo. Byl bych vám vděčný, doktore. Gordne, schránka s jeho pozůstalostí je teď předmětem šetření. Nemůžu vám z ní nic jen tak dát. Ani když mu ta věc nepatřila? Ne, jedině až bude věc oficiálně uzavřena. Do té doby vám nemůžu ty věci ani ukázat. Chápu. Přesto díky, doktore. Fajn, takže ke směnce se dostaneme. Aspoň vím, kde ta zatracená směnka je. A můžeme se zeptat na Williama? Přišel jsem, jak jsme se včera domluvili. Dlouho vás nezdržím, jen pár otázek. Nechte mě hádat, týká se to Williama, že? Ano, zmínil jste se o popáleninách na jeho těle. Přesněji na hrudi, ano. Tedy? Tedy co? Když jsme spolu mluvili, říkal jste, že mi o tom později řeknete víc, proto jsem přišel. To, že jsem řekl? Můžu vám zopakovat jen to, co jsem řekl předtím. Masivní popáleniny na hrudním koši způsobené neznámým předmětem. To je vše? Neznámým předmětem? Mluvíte jinak než včera? Nevzpomínám si. Ostatně to byly jen první domněnky. Všechno jsem zapsal do úmrtní zprávy. Mám vám z ní citovat? To nebude nutné. Tohle mi stačilo. Zdá se, že doktor Hermann nějak ztratil paměť. Proč mi zatajuje to, co mi chtěl říct po našem prvním setkání? Ta úmrtní zpráva by mě zajímala, ale ne v jeho podání. Můžu mu nabídnout peníze? No, nevím. Asi, no, zkusíme doktore, to.
Myslíte, že byste mohli jít na chvíli na vzduch? Já bych se tu trochu rozhlédl. Zapomněl bych svoji peněženku na stole, až se vrátíte. Prosím? Kdybych tak dlouho neznal vaši rodinu, musel bych se urazit. Už vím, o co vám jde, Gordon. Říkal jsem vám, že po dobu vyšetřování je ta schránka zapečetěna. Tak na to zapomeňte. No, nevadí. Teď si o nás musí myslet samé pěkné věci. Můžem zazvonit na zvonek? Tak jo. Ano? Samuel Gordon. Pusťte mě prosím dovnitř, doktore. Potřebuji s vámi mluvit. Jo? Dobrá, můžete vejít. Jsem v pitevně. Myslím, že jsem jde úplně zbytečně, ale dobrý. Tak se aspoň porozhlednem, co to má, sbírku motýlů. Sbírka nočních motýlů. Nikdy bych neřekl, že je jich tolik druhů. Je jich ještě daleko víc. Zrcadlo. Cítím se nějak divně. Snad mě tuhle noc nebude bolet hlava a pořádně se vyspím. Kdo pak to je? Nevím, kdo to je. Možná původní majitel domu. Tady jsou nějaké lahve. Ne, ale my si prohlédneme kostru dobře. Umělý model lidské kostry sledující upřeně halu. Jako tichý hlídač ve tmě. Tak tady už asi nic není. Můžeme se projít dál? Nemůžeme, no tak půjdeme dolů, jestli s ním ještě nejde promluvit a kašlem na to. Je to něco zajímavého? Kouknem na umyvadlo. No je tmavlé. Nejspíš od krve, která přischne po mytí. Lidské svalstvo a některé orgány. Kolem je spousta malých latinských nápisů. Nemá smysl je studovat. Tady je nějaký vozík. Převáží s ním těla. Je na něm pár věcí špinavých od krve. Nechám to být. Dobře. Nevím, co v nich je a nechci to vědět. No já taky ne. Teď mu nemám co říct. Jo, takže jdem ven. A zkusíme jít někam jinam, jestli to půjde. Můžeme jít zase sem, můžeme jít na faru, můžeme jít domů. Já se zkusím projít po té vesničce zase. Je tu rybář ku podivu. Tak ho jdem otravovat. Nevím, jestli to půjde, jo, ale prostě to zkusíme. Promiňte, můžu s vámi mluvit? Ale jo, jen do toho, mladý pane. Že to tak mokneš. Jak dlouho tu dnes budete? Co nejdýl. Celý den počítám, když nepřestane pršet. Lepší zábavu neznám, mladý pane, to vám povím. Tak hodně zdaru. Musím už jít. Každý se bavíme jinak. Ale proč ne? A kluk už nemá míč, co? Pokecáme s Vikem. 37. Cože? Ahoj pane Samueli, to byla ale rána, co? Dneska tak druhá největší, myslím. Ahoj Viku, počítáš kolikrát uhodí hrom? Přesně. Proč tu sedíš takhle na dešti a nejdeš radši domů? Mně déšť nevadí a taky nemůžu jít domů. Proč? Nemůžeš? Máš nějaký průšvih, je to tak? To kvůli tomu rozbitýmu oknu včera. Harry všechno řekl včera večer mýmu tátovi, a to víte. Zrovna moc domů nespěchám. To chápu. Musím teď jít, tak dávej pozor na ty okna vedle sebe. Jo, dám. Budu radši házet na druhou stranu. Jo, aby ti to spadlo do řeky. Zkusíme z toho spodu zase. O, nějaký nový host. O, dokonce dva. Dobrý den, Harry. Dobrý, pane Gordon. Přišel jste si spravit chuť? Jak to myslíte? No tak vím, že váš Bates není zrovna mistr kuchař. Není to tak špatné. Nemůžu si stěžovat. No, když to říkáte. Zeptáme se na Henryho. Víte, jak jsme včera mluvili o tom, že se na panství nic neděje? Vzpomínám si. Bohužel,
se něco stalo. Myslíte vašeho Henryho? Jak to víte? No, sem se zprávy nesou rychle. Chudák Henry, byl to dobrý štamgast. Něco jsme spolu vypili, to mi můžete věřit. Jak dlouho jste se znali? Od doby, kdy k vám nastoupil. Vlastně od prvního dne, kdy jsem přijel. Vzpomínám si, jak přiběh celý spocenej a v rukou měl kufry. Už ve dveřích si objednával dvě chlazený. Hned jsem věděl, že si budeme rozumět. Měl nějaké přátele tady v okolí? To pochybuju. Na tyhle věci moc nebyl. Víte, takovej samotář. Nevím o nikom, s kým by se stýkal. Chodil jenom sem za mnou. Škoda. Stejně díky, Harry. Není za co, mladej pane. Tak jo, zkusíme tady ty nové... Jo, to je hrobník. Tady je Tom a... Jo, aha, s Markem chlastá, dobrý, no. Tak jsou tu všechny známé tváře. Chci s vámi mluvit. Tak mluvte, ale ať to netrvá věčnost. Řekněte mi, znal jste Henryho Stentna? Ne, neznám ho, měl bych. Pracoval u nás jako zahradník, ale včera zemřel. Vypadá to, že ho teda brzo poznám. Chcete ještě něco? Nestojím o společnost. Ne. Nechám vás být. Fajn. Tak zkusíme Marka. Dobrý den. Možná pro vás, co chcete? Včera jste říkal, že jste občas vypomáhal v naší zahradě. Párkrát. Takže jste znal Henryho, našeho zahradníka. Znal, ale nechci o něm mluvit po tom, co se stalo. Kdy jste s ním mluvil naposledy? No, ještě včera večer. Potkal jsem ho kus cesty od vesnice. V kolik hodin přesně? Řekl jsem, že o tom nechci mluvit. Ale já jo. Nechci se do ničeho zaplíst. Nejsem vyšetřovatel. Můžete klidně mluvit. O čem jste se bavili? Jen pár vět, ani nevím o čem. Choval se normálně? Myslím, byl střízlivý? Jo, to byl, určitě. On pil sice dost, ale zase ne každý den. No a ten den v sobě nic neměl, to bych snad poznal. Díky, že jste mi to řekl. Dobrý. No, málo. Henry byl ještě v podvečer střízlivý. Ráno ho našli utopeného. Nějak to do sebe nezapadá. Nezapadá. Kecáme ještě dobrý s Tomem. Den. Zdravím. Znal jste Henryho Stentna? Henryho? Jenom od vidění. Odsud. S nikým se moc nebavil, takže jsem ho vlastně neznal. Teď mě nechte hrát. Pff, tak jo. Ještě zkusím toho kluka a když tak půjdem do tého... Nemám se ho na co ptát. Do té zastavárny. Ale nevím, jestli tam bude už týpek. Blbne nám to lampa. Super, jsme tu. Muraj. Se kouknu tady na zboží. Nevidím nic, co bych potřeboval. Dobře, a tady... Nic moc, tak pokecáme.